A tady to video teda budou vyrobené věci pro koně, ale já tady to video nebudu nějak jakoby stříhat a hned vám to tady ukážu. Takže mám spoustu, nebo asi 6 takovýchto deček takhle na zapínání různé, v různých barvách, pak ještě takhle s pruhem. Potom mám napodobeninu vlastně od šlejch, takovýhle. Těch mám asi taky pár, nebo těch mám pár, taky asi 6-7. Potom mám takovéhle různé jako trofej, víte, že to také se dá na ten krk, mám taky docela hodně. Wow. Potom mám takovýto držák na sedla, vlastně dostají někdy, když jsou po závodech. Potom takové tabule a teď se mě tady takhle z toho chce urvat, ano, už se to urvalo. Takovýhle vlastně letáček. Je zase takhle, ono to moc nejde vidět. Takhle. A také takoviny. Jako další věc máme různé uzdečky. Mám třeba takovéto uzdečky, potom takovéhle, s kterýma jsem začínala. Potom mám takovéto, tady je ta rozbitá, tady je teda rozbitá, se mi to rozostřit, tak to zkusím zaostřit. Jo, dobrý. Takhle. Potom mám teda, pak mám takové jako víc těch druhů, ale abych vám to tady tak cikcak ukázala. Potom mám vlastně od té dečky ještě takovýto druh, jo, že ta byla úplně moje první taková. Potom mám teda takovouhle tu. Já teda vůbec teďka nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje. Ale snad víte, ne, takhle, jak se dělá z těch bavlnek. Fakt, asi za boha nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje. Potom mám teda různé takhle. No vlastně to je očlejch, to já jsem zase. Potom mám teda takovouhle a takovouhle. Teda to je tak různě na zapínání vlastně, ono je takhle, že tady se to takhle zapne a tady dole se takhle zapne. Takhle, tohle. Potom mám takovéto různé čabraky na ouška, víte asi, co to je, víte? Nevíte? Já si myslím, že víte. Potom mám takovéhle různorodé kartáče, pak mám takové různé boxíky, do nich si to tak vždycky dám. V tomhle bylo tady, to ještě pak nějaké mýdlo, šampon, jo, fakt takové různé, mám pak takovýhle. Mám takovouhle sadu, kde fakt je takhle jakoby kartáč ze spoda. Já to zkusím zaostřit. Je takhle kartáč. Fakt různé věci na to mám, na ty šlejchy. Potom se asi přesuneme k sedlu. Tak tady je úkaz nějaký těch sedel. Teda takhle to je na ten podbřišní, takové to zapínání, jo. Potom teda ještě jedno, jak dělala šlejch kobylka podobné. A tak, takže to já snad nemusím ukazovat, to si když tak najdete. To je úplně i stejné, ale v jiné barvě. Potom mám takovéto vyrobené různé krabičky, jo. Teda, když tak bych vám v příštím díle, protože mám málo vyrobených žrádel a tak to bych vám pak ukázala v příštím díle tohle. V příštím videu úplně, co by bylo o něčem jiném. A teď můžeme jít teda na další věci a to se teďka budu muset takhle dát pryč kameru a jdeme. Takže jako první z těch velkých věcí je tady to. To je vlastně takhle se teda dát pryč, to je takhle jako voda. Já jsem si snažila udělat si tu oázu očí, tady to ještě není nabarvené, to je tady ještě v rekonstrukci, jinak tady takhle natáčím, jo. Jako další mám takovéto stáje vyrobené, to pak vlastně bude ještě úplně ve videu, jak vypadá můj ranč a tak, a vlastně potom mám ještě takovouhle na ty jiné zvířátka. Potom mám takhle úplně prázdnou sedlovnu, tady by měla být ještě nadečky takové různé a tak, takže to tam teďka není. Takže potom je teda v rekonstrukci takováhle to je na různé bíky. Potom mám milý vážení takovouhle jakoby klubovnu, ona teda ještě není úplně dodělaná, jenže já nevím, co bych tady ještě dala. Tady takovéhle poličky, takovéhle křesílka, takovýhle gauč, ono to teda jde všechno vodendat, nebo kromě poliček a tapety a poliček. Takové poličky, takovýhle gaučík pěkný, takhle notebook, ten se mi teda hodně líbí, ten jde takhle zavřít. Jakože OMG. Jako další mám teda ještě v rekonstrukci takovýhle mycí box. Teď můžeme jít teda na překážky. Jako první bych jsem teda dala takovéto jednoduché překážky. Vlastně tady ty mají ještě takovýhle dřívka, to je také nastavitelná, tady ty teda dvě nejdou dát pryč. A potom se tak ještě můžou vyvýšit. Kvádle bych vám to třeba ukázala oproti koníkovi. Takhle. Tahle překážka z takovýhle dřívek.
Potom takováhle úplně taky jednoduchá a takhle do té jednoduchosti zapadá tady ta. Jako další to už jsou takové více to je taky takováhle, to je taky nastavitelná. Potom tu mám takovýhle křížek jeden. Takhle bych vám ukázala takhle křížek jeden, jo. Já ne, to také divné, ale. Potom mám tady tu, teda, a to není úplně jak překážka, ale tak jako mě se to líbí jako překážka, takže já to asi nechám jako překážku. Potom mám teda tady tu, to je na cross country. Takhle jako ze dřevíčeček a můžu dělat teda na všechny zase tutoriál. Potom tady tu a tady jakože už taková to, víc promakaná. Tady byly takové ty teďka někde, já jdu teda pro ně, tak pro ty nastavovací tyčky. Já mám teda víc, ale tak jsem čapla tu první, to takhle se prostě dá nastavit. Jo, takhle to je od sushi, takhle tyčka, od sushi, ano, tím je všechno. A poslední teda, která mě úplně přijde bombová, je tady ta, úplně boží. Tady má taky takhle a pak no modrý tento nastavitelný. A tak to je teda překážka. Takže tady to z tohoto videa bylo asi vše. Já jsem tam zase traktusky. IKEA Family Forever. A tak možná udělám vlog, protože my teda pojedeme nakupovat, já si budu kupovat nové šlejchy, asi jednu sadu. A mamka mě koupí jednu jeskyni, protože se mě ztratila. Já jsem teda strašně smutná z toho, takže mamka teda řekla, že mi ji koupí, abych to. A tak to bylo asi celé video, myslím, že jsem vám tak ukázala všechno. Kdyby ne, tak by to pak bylo v ostatních videích, takže ahoj, mějte se fanfárově, jako fakt, mějte se fanfárově. Užijte svobody všichni jednorožci a ahoj.